máme uzavřeno. A teď, jakým způsobem dostaneme data do vašeho interního účetního systému? A nebo jinak, jaká všechna data se dají z FIDU vyexportovat? Všechny informace, které nám FIDU protečou, jsme schopni rozdělit do několika exportů. Můžeme vyexportovat jednotlivé výdaje se všemi informacemi, které k nim máme, jako je například částka, účtenka, datum a podobně. Dále lze udělat export karetních transakcí, což je velmi podobné výpisu z banky. Exportovat je možné i jednotlivé cestňáky za dané období. I zde držíme všechny informace, detaily cesty, výpočty stravného, kapesného i které výdaje byly k cestňáku přiřazeny. Dále můžeme provést export transakcí z FIDU účtu. FIDU účet je místo, kam se převádějí peníze z vašeho klasického firemního bankovního účtu. Posledním exportem jsou pak exporty osobních vyúčtování. Ty obsahují všechny informace o hospodaření uživatele za dané uzavřené období, včetně celkového salda, které slouží jako podklad pro mzdy. Nyní tedy víme, co všechno je možné z FIDU vyexportovat. Jak to ale dostaneme do účetního systému? Zde vám FIDU nabízí v podstatě dvě technické možnosti, jakým způsobem dostat data do vašeho účetního systému. Buď účetní systém disponuje schopností samostatně a automatizovaně si do FIDU sáhnout pro jakékoliv informaci přes takzvané API. V takovém případě si ve vašem účetním systému jen zmáčknete tlačítko pro získání nejnovějších dat a všechny nově pořízené výdaje i náhrady se z FIDU sami přenesou do účetního systému. Některé systémy dokonce umí stahovat data z FIDU sami v určitých intervalech a i bez tlačítka. Tato varianta je pro vás nejpohodlnější a rozhodně stojí za debatu s vašimi kolegy z IT oddělení. Druhou možností je nejprve si data z FIDU vyexportovat do souboru ve formátu XLS nebo XML a v účetním systému si takový soubor naimportovat. Postupně pracujeme na tom, abychom měli speciální exportní soubory pro vybrané účetní softwary, jako je například Solita Money S3. V takovém případě soubor naimportujete během několika sekund. Nebylo by super mít všechna data přímo ve vašem účetním systému? Pokud chcete pracovat opravdu efektivně a chcete si ušetřit velkou spoustu práce, určitě u vás ve firmě proberte, jakým způsobem FIDU napojit na váš účetní software. Náš FIDU tým je schopen vám poradit, jak naši klienti nejčastěji data napojují. Dole pod videem také najdete všechny informace, návody a postupy, které se týkají právě exportu dat.